Tak, jak bráním rojení? Rojení bráním tak, že tam, kde je plodové hnízdo, což bude asi tady, to rozdělám, tak vložím stavební rámky, tak, aby chym narušil celistvost toho hnízda. Zatím to funguje. Tady jsem vytáhl plodový plást, místo toho vložím rámek, až nedokonalo mezi stěnou, oni si poradí. A plodový plást dám do jiného včelstva jako posilu. To si pak dám. Čili takovým způsobem bráním rojení. Včelky to postaví a v mé zkušenosti je, že nemají čas se mezi tím na blbosti. Tohle už taky postavili krásně.